Měli by folkloristé být osvobozeni od poplatků u písní, u kterých není známý jejich autor, a je to parazitování na lidové tvorbě a zbytečná administrativa, jak tvrdí autor novely senátor Ivo Valenta ze strany soukromníků. Nebo by ochranný svaz autorský měl mít přehled, co folkloristé na kulturních akcích hrají, protože i neznámá díla musel někdo sepsat. A co má větší cenu, duchovní vlastnictví anebo svoboda tvorby? Takové je i téma kulatého stolu, u kterého dnes od 9 hodin společně zasednou umělci a politici. Našimi hosty jsou teď poslankyně TOP 09 Nina Nováková, která kulatý stůl právě pořádá a je v našem sněmovním studiu. Dobrý den. Dobrý den. A po telefonu zdravím také předsedu Pirátské strany Ivana Bartoše. Dobrý den i vám. Dobré ráno. Paní Nováková, začneme u vás. Vy jako poslankyně podpoříte na tom dnešním kulatém stole a ten návrh, aby tedy folkloristé u těch anonymních písní nemuseli platit poplatky? Tam na tom dnešním kulatém stole se samozřejmě budou probírat i další věci, ale tento návrh podporuji, protože se počítal také s tím, že když někdo opravdu výrazným způsobem původně skladbu neznámého autora upraví tak výrazně, že vlastně vznikne teda nové dílo, tak to potom bude chráněno autorským zákonem. Takže z těchto důvodů problém nemám, ale ten náš kulatý stůl pořádáme také z jiných důvodů. My jsme velmi vděční, že přijdou lidé, kteří jsou z praxe, kteří opravdu problematice rozumějí a chtějí nám vysvětlit, co a proč se do novely zákona, do vládní novely zákona autorského nedostalo. A to je pro mě velmi cenné. Proto jsem ráda, že ten kulatý stůl dnes bude. Když se ale vrátím zpátky k té senátní předloze, tak někteří zákonodárci v té debatě upozorňovali na to, že i ty písně, které nemají autora, musel někdo zapsat, sebrat, a u těchto písní se potom ten poplatek platí. Dá se to vůbec ale ohlídat v praxi, například při nějaké tancovačce, kdy spontánně vznikne zábava a začnou se tam takovéto písně zpívat? Jestli se ptáte mě, ano, tak samozřejmě ne. Samozřejmě ne, proto je to zkrátka mnohem jednodušší. My dnes už umíme přece poznat, že neznáme autora. Ono rozdíl, jestli je neznámý autor, nebo jestli je to anonym, nebo autor chce zůstat jaksi ve skrytosti, ale to pořád ještě autor je. Ale prostě něco, co je duševním vlastnictvím už celého národa, tak je nesmysl, kdo komu by co platil z toho. Takže já s tím souhlasím. Pane Bartoši, jak vy se díváte na to rozlišování u těch písní, folklorních písní, tedy kde ten autor není známý? Tak my jsme ostře vystupovali proti vlastně jakémukoliv zpřísňování zákona o kopírovacím monopolu. A mně tady to přijde strašně jakoby paradoxní, že někdo o tom vůbec uvažuje spoplatňovat ty folklorní soubory. Já chápu, že v nějakých případech může docházet k nějakému zneužívání či parazitování na původní tvorbě autora. Ale folklorní soubory rozhodně nejsou nějaké organizace, které by na rozdíl od OSA měli nějaké rozpočty obrovské a pracovali s nějakým množstvím peněz, naopak fungují na principu dobrovolnosti a často jsou jich vystoupení dotována. A mě jakoby zaráží ten argument i toho přerozdělování, protože OSA prakticky a jiné zastupitelské takovéhle svazy vybírají od všech třeba interpretů a muzikantů, ale následně je přerozdělují podle netransparentního klíče převážně těm muzikantům, kteří jsou na výšce, kteří jsou hraní v rádiích. A mě ten argument toho, že to jako něčemu pomůže, nebo to té kultuře pomůže, přijde, a teď to hodně nastřelím, jako kdyby třeba energetické společnosti zdůvodňovaly zdražování elektřiny tím, že potom ty peníze rozdají řadovým zaměstnancům, a to se neděje, a to prorůstání vlastně toho autorského zákona nebo kopírovacího zákona do toho běžného života je prostě naprosto absurdní a měl by se naopak v digitální době rozvolňovat, nikoliv takhle způsobem rozšiřovat ten záběr toho výběru, protože ty peníze skutečně není komu dát a ten výběr je neopodstatný. A i při vystoupení na té zábavě rozhodně ta kapela třeba nebo i ten soubor nezná dopředu svůj repertoár a jak jste sama zmínila, to, co tam zahraje, vzniká dost často spontánně na objednávku. A já si myslím, že by takováto vystoupení, kde to vyložení není komerčně postavené na tom, že to je nějaká cover verze, vůbec neměla být zahrnuta do toho hledáčku těch z mého pohledu výdělečních organizací. A jak vy jako Piráti byste tedy hájili autorská práva?
tak autorská práva v autorském zákoně se dělí na dvě části. Jsou to osobnostní práva, že autor je autor, který to vytvořil a má za své dílo dostat zaplaceno. A pak jsou to práva majetková a v podstatě tady nedochází k žádnému masivnímu porušování autorských práv. Dochází tady prostě spíše k nežádoucímu výběru a to dokonce nad rámec a v prokazatelných případech, kdy nedochází k hraní hudby, která je vlastně autorsky chráněná, takže my vidíme, bráníme zde třeba v akci Hrajeme svobodnou hudbu v kampani restaurace, které prokazatelně nehrají žádnou takovouto hudbu. I přesto od nich OSA vybírá poplatky. Je to normálně komerční instituce, která samozřejmě chce maximalizovat svůj zisk. Je to firma, není to žádná filantropická organizace dobrovolníků a hájí zájmy těch svých největších, řekněme, akcionářů, těch top umělců, nikoli zájmy obyčejných lidí. Paní Nováková, vy jste zmínila, že tedy na, během toho kulatého stolu budete také probírat tu vládní novelu, kterou sepisuje Ministerstvo kultury. Ta počítá s tím, že by se zvýšily ty autorské poplatky pro pořadatele kulturních akcí. Nemělo by se to tedy týkat ještě těch vstupenek, které byly prodány před rokem 2015, nicméně do budoucna se ty ceny zřejmě zvednou. Jaký to bude mít podle vás vliv na návštěvnost těch akcí? Ale to podstatně ne. Děkuji, tady jsou dvě věci. Vy jste správně mluvila o tom, že OSA na začátku roku 2016 zvýšila autorské poplatky a my jsme teda hned v lednu jsme se s nimi sešli a po velmi teda ostré debatě jsme dosáhli toho, tady právě v parlamentu jsme dosáhli toho, že OSA uznala, že ty organizace, které prodávaly už vstupenky v roce 2015, tak že těch se to zvýšení ještě netýká. Ale to se přímo netýká té novely navrhované vládního zákona. Ta vládní novela bohužel nic jaksi geniálního, co se týká toho výběru, respektive výše těch poplatků, nepřináší, protože tak vágním způsobem, jako říká, že to bude otázka dohody a že Ministerstvo kultury bude sledovat pouze proces. Ale jinak, že se musí dohodnout ti, kterým nějaký ten poplatek náleží s kolektivním správcem. Jenom bych se možná trošku zastala kolektivního správce. Pan předseda Pihlavní Pirát říkal, že to je obchodní záležitost ten kolektivní správce a je to i v té novele vládní. Zásadně nesmí být obchodní společnost. Musí to být neobchodní společnost a navrhuje se forma spolku. Takže ten vládní návrh v tomhle je docela dobrý, počítá s větší transparentností, hospodaření, s předepisováním, co musí ten kolektivní správce zveřejňovat a tak dále. To je docela dobré, ale jsou tam věci, které ten vládní návrh úplně ignoruje, přestože řada odborníků je upozorňovala na určité chyby a to je třeba zase, my jsme tady slyšeli, že kopírování, že to není žádný problém a tak dále, ale víte, třeba při šíření audiovizuálních děl je opravdu docela běžné, že jsou autoři, kteří vytvoří audiovizuální dílo a ten, který vytvoří vlastně, vyprodukuje ten nosič, od nich koupí autorská práva. A to úplně dobré není. To teda mnozí vnímají jako velice špatně a měl by vlastně ta autorská práva mít 70 let a tak dále. Čili tady odborníci navrhovali ministerstvo a bohužel ministerstvo je v tomhle ignorovalo, že by se měli chránit autoři těch děl, která jsou pak audiovizuálně šířena a že by vlastně právo si mohl ten producent audiovizuálních těch nosičů, že by si vlastně to právo mohl koupit pouze na 10 let. To vnímám jako opravdu velmi spravedlivé. Další věc je Já vás přeruším, paní poslankyně, necháme reagovat ještě pana Bartoše. Podle vás ta novela z dílny Ministerstva kultury, která je teda spíše implementací směrnice Evropské unie, zneprůhlední ta pravidla pro kolektivní správce? Já když jste říkala reagovat, tak já budu reagovat. Mm. Samozřejmě, jaký je právní rámec, nebo jestli ta organizace je taková nebo maková, není vůbec relevantní. Jsou neziskové organizace, které mají zisk, ty zaměstnanci si vyplácí normálně výplaty. Takže to, jaká to bude forma, jestli ta OSA bude spolek, jako normálně komerčně funguje navíc. A to mě nejvíc zaráží a
teď to tady zaznělo před chvilkou, je to instituce, která má státem garantovaný monopol na ten výběr, takže já vůbec nechápu, jakým způsobem jako probíhá ta diskuze mezi poslanci a OSA, jak si oni navýší prostě autorský poplatek, který budou vybírat. A tady ještě bylo zmíněno, že se jedná o překupování těch práv těmi producenty. Ale ty zákony se týkají koncových uživatelů, posluchačů hudby. A já bych chtěl zdůraznit, že stále třeba není vyřešeno to, že lidé platí z každého paměťového zařízení, které si koupí nějaký jako poplatek za tu možnost, že mohou kopírovat, a jsou to telefony, fotoaparáty. A ta OSA skutečně hospodaří, a můžete se podívat na její uvozovkách transparentní výroční zprávu s obrovským množstvím peněz. A já, kdybych byl trochu demagog a hovořil bych o té filantropii a o tom, v jaké je právní formě, tak se zeptejte třeba pana Strejčka, jakým autem jezdí pan Strejček. Jo? Takže to není žádná dobročinná pro autorská organizace. Ano, ta debata, jak vidíme, autory je rozhodně dlouhá. Budeme ji určitě sledovat. Pro tuto chvíli děkuji poslankyni TOP 09 Nině Novákové a také předsedovi Pirátů Ivanu Bartošovi. Díky oběma. Naslyšenou. Děkuju. Naslyšenou. Naschledanou.